Čelojed lesní je o něco větší než káně lesní. V letu ji siluetou také připomíná. Liší se od ní užšími křídly s tmavým lemem zadní strany. Dalším odlišným znakem je delší ocas s tmavými pruhy, zakončený širším tmavým pruhem. Hlava včelojeda je také menší než hlava káně lesní a v letu připomíná hlavu holuba. Zhora je včelojed lesní zbarven hnědavě. Spodní strana těla bývá variabilní, od světlé přes různě skvrnitou až po hnědou barvu. Samec je o něco menší než samice a má modrošedou hlavu. Samice má hlavu hnědou, někdy s nádechem modrošedé. Potravu včelojeda lesního tvoří především vosy a jejich larvy, které vyhrabává ze země. Jako ochrana před vosím bodnutím mu slouží husté opeření hlavy a žlutá barva očí, jež vosám připomíná jejich vlastní druh. Menší podíl v jeho potravě zaujímají další druhy většího hmyzu a občas také drobní obratlovci. Hnízdí jednou ročně na vyšších stromech a velké hnízdo je vždy vystláno větvičkami se zelenými listy. Samice snáší obvykle dvě vejce, na níž se při inkubaci po dobu 28 až 38 dnů střídají oba rodiče. Mláďata po 35 až 40 dnech od vylíhnutí, ještě nevzletná, lezou po větvích v okolí hnízda. Během několika dní však začnou létat a potom se ještě asi dva týdny vrací na hnízdo. Včelojed lesní je tažný pták. Vyskytuje se v celé Evropě, kromě nejsevernějších oblastí Skandinávie. Na zimu migruje do Afriky jižně od rovníku.